Dobrý den a vítám vás u dalšího pokračování našeho volného seriálu o C Sharpu pro starší a pokročilé. Budeme si dnes povídat o interfejsech i e Equatable, I e Comparable, o operátorech a o typecast operátorech a dalších podobných užitečných věcech. Píšu teď jakýsi program, ve kterém budu pracovat s GPS souřadnicemi. GPS souřadnice jsou vlastně úhly a lze je udávat buď to ve stupních, anebo v kombinacích stupní, stupňů minut a vteřin. Já jsem si napsal datový typ, který jsem nazval Angle, který umožňuje pracovat s informací o úhlu, různým způsobem ji převádět mezi těmi jednotlivými reprezentacemi a podobně. A myslím si, že je to docela zajímavý příklad, a proto jsem se rozhodl natočit o něm tohle video. Takže pojďme se podívat na to, jak ten kód vypadá. Mimochodem, když se podíváte do popisu tohohle videa, tak tam najdete odkaz na článek na mém blogu, kde najdete. Tyhle ty informace v textové podobě a také tam najdete ten zdroják ke stažení. Takže pojďme se podívat na to, co jsem tady vytvořil. V první řadě, angle není třída, ale struktura. Vidíte, že tady máme public class angle, ale public struct angle. To znamená, že to bude hodnotový typ, protože celé je to vlastně vrapr kolem té jedné vlastnosti, která se jmenuje degrees a je zbytečné to dělat jako referenční typ a řešit problémy s nulovými hodnotami a tak dále. No a nechal jsem tu strukturu implementovat několik interfejsů. V první řadě interface e -format -table, o tom už tady byla řeč v jednom z minulých dílů, takže to tady jenom tak zlehka projedu. e equatable of angle, i e comparable a i e comparable of angle. K čemu tyhle ty interfejsy slouží, si povíme za chvíli. Pojďme se podívat na uh, tu základní infrastrukturu, kterou tady využívám. Základem všeho je tady ta vlastnost degrees. Uh, je read only a jsem se rozhodl, že ten můj typ bude imutabilní, to znamená, můžu ho nastavit jenom v rámci konstruktoru a pak už se nedá měnit. Takže tady je držena hodnota toho úhlu v desetinných stupních. Pak tady mám celou sbírku pomocných vlastností, které mi umožňují získat e, informace o e, jednotlivých komponentách, o e, celých stupních, o desetinných minutách, celých minutách a tak dále. To, co je podstatné, je konstruktor, nebo řečeno konstruktory. Mám tady tři, e, protože mohu tu hodnotu zadat v desetinných stupních, v desetinných minutách a nebo v desetinných vteřinách. Na základě těch hodnot tady nějakým jednoduchým vynásobením získám tu hodnotu v desetinných stupních, se kterou budu pracovat nadále. Chci mít možnost s těmi hodnotami nějak pracovat, takže jsem si tady přidal metody add a subtract. Tyhle ty metody mi umožňují sčítat a odčítat ty dvě, dvě instance, ty dva úhly od sebe. E, implementace je velmi jednoduchá. Používám tady e, sčítání a odčítání té hodnoty degrees. Používám tady konstruktor relativně nový, nebo v syntaxi relativně novou, že když vytvářím instanci sebe sama, tak stačí napsat new a nemusím tady psát new angle, ale stačí napsat new a v závorkách ty argumenty, které budou potřeba. Poslední věc, kterou mám v této sekci, je metoda tu nominál, která převede tu hodnotu na nominální úhel, protože v tomhle okamžiku je to tak, že e, mám možnost zadat hodnotu úhlu, která je větší než 360 stupňů. Třeba pokud by to mělo být několik otáček, tak, e, tak to můžu zadat. Metoda tu nominál mi vrátí, e, vrátí zbytek po dělení 360. Poslední takové pomocné funkce, které tady mám, jsou tu radians a from radians. Já všechno budu počítat ve stupních, nicméně třeba goniometrické funkce v C fungují tak, že ty hodnoty vyžadují v radiánech a vracejí v radiánech. Takže jsem si tady udělal pomocné metody tu radians, která mi převede tu hodnotu na radiány a from radians, která to převede zase zpátky. V jednom z minulých pokračování jsem se zmínil o interfejsu eFormatable. Tady ho tedy implementuju taky v podobě metody toString, které předávám formát a formát provider. Detaily, pokud vás zajímají, tak odkazuji na to předchozí video. Odkaz na něj bude zase v komentářích nebo v popisu videa. Mám tady pár takových drobných syntaktických zajímavostí. V první řadě tady je ta syntaxe formát otazník otazník rovná se, tak je vlastně ekvivalent if formát is0, pak formát rovná se s. Přidám tady defaultní hodnotu. Používám tady statickou, statickou lokální funkci, protože chci mít možnost jednu hodnotu sformátovat pomocí pomocí nějakých, nějakých, dalších parametrů. Pomocná funkce formát komponent mi to zajistí, tady mám hodnotu a ten formátovací řetězec s nějakými detaily typu, že pokud je hodnota menší než 10, tak mi to na začátek dá nulu, protože taková je konvence u toho vypisování a podobně. Takže tady používám tu lokální funkci statickou a používám tady pro dotazování se do řetězce range operátor, nemám tady formát, substring a tak dále využívám tady nejnovějších možností C Sharpu 9. Metoda toString bez parametrů mi jenom zavolá nějaký defaultní formátování. Teď se začínáme dostávat k těm zajímavějším věcem. V první řadě je to interface e -equitable i e equatable mi umožňuje porovnat dvě věci, dvě instance třídy nebo dvě struktury a rozhodnout, jestli se jedna rovná druhé nebo nikoliv. Neposuzuje, která je větší, která je menší, ale jestli jsou stejné. já jsem si tady naimplementoval to rozhraní i e equatable, což mě donutí naimplementovat metody equals a a, a equals s tím typovým parametrem, který odpovídá mně samému. Ta první metoda je trošku komplikovanější, protože ta pochází z dotnetu 1 nebo ze C Sharpu 1, kde ještě nebyly generické typy, takže ta metoda equals porovnává s obecným objektem a já musím zařídit, že pokud se mi ta hodnota nelíbí, tak vyhodím nějakou argument null exception, pokud je to 0, anebo argument exception, pokud se to nedá přetypovat na angle. Používám tady zase takovou hutnou syntaxi s pattern matchingem, kde říkám obje is angle a, to znamená, že jsem si pokusil přetypovat tu, ten objekt na angle do výstupní proměnné a. Uh, a když se mi to nepodařilo, tak mi tadyhle to vrátí false. Zatím můžu použít operátor otazní dvojtečka, takže pokud tadyhle to přetypování proběhlo úspěšně, tak uh, zavolá metodu equals na uh, té vlastnosti degree s obou dvou věcí a ty si to porovnají mezi sebou. V případě, že se to nepodařilo přetypovat, tak vyhodím argument exception, protože se mi nehodí ten typ. Ten druhý overload je výrazně jednodušší, protože tady vím, že ten typ té protistrany je správný, takže tady jenom zavolám equals na tom degrees, protože i te, ten double, který využívám interně, tak je i equatable. Musím tady přepsat z nějakých důvodů metodu getHashCode, do toho se teď nebudu, nebudu vrtat. V každém případě zase se odkážu tadyhle na to degrees. Já se budu v podstatě všude odkazovat na tu hodnotu degrees. Já nemusím vlastně nic implementovat sám, jenom říkám, že se má použít tatáž implementace pro tu, pro tu hodnotu degrees. E-Equatable mi umožňuje tedy říct, jestli se dvě položky rovnají, jestli jsou stejné nebo ne. E-comparable je o něco schopnější. E-comparable mi vrací integer a vrací mi minus 1, nula nebo 1 v závislosti na tom, jestli ta instance, kterou jsem předal, je menší, stejná nebo větší než ta moje. Jestli je menší stejná nebo větší, si musím já interně rozhodnout na základě libovolných pravidel. Já to tady budu rozhodovat samozřejmě na základě toho, těch degrees, na základě té hodnoty, která je mi základem. Kód je velmi podobný tomu, který jsem měl u té metody equals, protože zase si jenom zkontroluji, jestli ty věci jsou typu, který se mi líbí. Pokud ano, tak se odkážu na compare to, na tom degrees, protože i ten double je i comparable. Pokud se mi to nelíbí, tak vyhodím nějakou exception na tom argumentu. Takže už to umím porovnat. Uh, umím to i sčítat a odčítat, ale bylo by skvělé, kdybych to sčítání a odčítání mohl dělat ne pomocí speciálních metod, jako je add a subtract, ale kdybych mohl uh, používat klasické operátory plus, minus, krát, uh, rovn, uh, děleno a tak dále. Je to možné, vy si můžete definovat i vlastní operátory a přepisovat ty stávající. Já tady budu přepisovat ty standardní operátory, které najdete na všech číselných typech. Takže jsem si řekl, že operátor plus, jehož argumenty jsou dvě instance angle, mi prostě zavolá a1 add, a2 minus mi zavolá a1 subtract a2, Násobení a dělení nemůžu násobit a dělit dva úhly, ale můžu násobit a dělit úhel nějakou konstantou. Takže druhým argumentem v tomto případě je nějaký double, kterému říkám faktor. A tady mám naimplementovánu nějakou logiku, kterou jsem si řekl, že ty moje úhly budou mít, že můžu ten úhel třeba zdvojnásobit. A to jsou ty aritmetické operátory pro sčítání, odečítání, násobení a dělení. Sice mám naimplementováno to i e comparable, ale to neznamená, že můžu použít operátory typu rovná se, rovná se a nerovná se a tak dále. Pokud je chci mít možnost používat, tak si na ně musím udělat Takovouhle vychytávku, zase si musím přepsat ty operátory, přičemž mi automaticky ten kompilátor hlídá, aby když napíšu jeden, tak abych naimplementoval oba. Takže pokud implementuji operátor rovná se, rovná se, musím automaticky naimplementovat operátor nerovná se. To samé platí pro menší, větší, menší rovná se, větší rovná se a tak dále. Já to tady zase outsourcuju na porovnání těch hodnot degrees. No a, Poslední možnost jsou uh, typecast operátoři. Já mohu zařídit, aby tu mojí instanci, nebo ten můj, tu moji strukturu, uh, nebo třídu, kdyby to byla třída, aby jí bylo možné přetypovat na nějaký jiný typ. A já tady uh, třeba budu chtít, aby bylo možné převádět bezešvě mezi tím mým typem angle a uh, typem double, protože v podstatě ten můj angle je double s nějakými obezličkami okolo, s nějakou funkcionalitou okolo. Vy můžete implementovat typecast operátory buď to jako implicitní nebo jako explicitní. Pokud je implementujete jako implicitní, což je to, co tady dělám já, tak bude možné použít ten můj, ten můj, tu konverzi bude možné použít kdekoliv automaticky, aniž byste ji museli explicitně volat. Pokud bych tady použil klíčové slovo explicit, tak by bylo nutné zavolat explicitní přetypování tím operátorem závorka. Logika je taková, že je-li konverze bezstrátová, pak můžete bez obav používat ty implicitní operátory. Pokud by při té konverzi mohlo dojít k nějakým ztrátám, tak je třeba využívat ty explicitní operátory, aby si to teda uživatel musel sám udělat a aby nebyl potom překvapen, že ho něco zaskočilo, aby ho nezaskočilo, že tam došlo k nějaké změně. Já to tady mám extrémně jednoduché, protože je to opravdu jenom vrapr okolo toho jednoho dublu, takže jsem si tady vytvořil toho implicitního operátora na oba dva směry té konverze. Mimochodem, znamená to, že všechny ty předchozí implementace, ty aritmetické a compare operátory, tak jsem vlastně implementoval zbytečně. Já jsem je implementoval hlavně z výukových důvodů, protože to můžu přetypovat na double a můžu použít operátory na tom přetypovaném double. Jo, takže v podstatě jsem si to tady udělal zbytečně komplikované, ale udělal jsem to z výukových důvodů, abych vám ukázal eh, právě to, jak se dají přepisovat obecně operátoři. Když se podíváme na kód, který využívá tuhletu třídu Angle, tak. Eh, Tady mám pár takových jednoduchých věcí. V první řadě si tady definuju novou instanci nebo nový angle, který je 30 stupňů, 30 minut a 30 vteřin. Vypisuju tady všechny, všechny hodnoty a vypíšu tady všechny podporované formátovací řetězce, buď to tady tu DMS s s celočíselnými hodnotami a nebo tady s možností zaokrouhlení na tři desetiná místa. No a poslední věc je, že využívám tady tu konverzi konverzi na radiány, spočítám si tady sinus a arcsinus, což by mi mělo dát tu též hodnotu. Když si tu aplikaci spustím, tak vidíte, že se chová tak, jak má. Uh, ukazuje mi tady správně desetinné hodnoty, Ukazujeme tady správné formátování ve všech těch formátovacích řetězcích a ukazujeme tady správně hodnotu sinus i arcsinus, kdy na jejím základě vypočítám zase zpátky tu hodnotu. Samozřejmě, protože tady pracuji s double desetinnými čísly, tak mi tady mohou vycházet takovéhle ty ošklivé periodické záležitosti. Může tam docházet k nějakým zaokrouhlovacím chybám při určitých typech operací a podobně. To ale v tomhle okamžiku neřeším, protože pro můj use case mě to netrápí, pro můj use case je, je tahle ta přesnost více než dostatečná.